Tak já bych se chtěla zeptat, první třetina, jenom 2-0, u nás těch střel bylo taky docela dost a všechno si vylapala. Byly to lehký střely od našich hráček? Tak ten začátek od nás byl hodně takový vlážný, nebyly tam úplně dobrý rozhodnutí v tom útočném pásmu a soupeř z toho chodil do poměrně nebezpečných breaků. Myslím si, že možná na ty 100% šance tam těch střel měl i víc než my. A nemůžu říct, že by to bylo úplně jednoduché, tam spousta situací byla jako 1-0, 2-1. My to jako dlouhodobě řešíme, takže holky si prostě pokryjou tu nahrávku a já mám toho střelce. A tentokrát se nám to naštěstí jako podařilo vyřešit relativně dobře, ale nemůžu říct, že by to bylo vyloženě jednoduché. Určitě, ale všimla jsem si, že nádherně chodíš na prostor jakoby toho velkého brankoviště. Jo, tak zase je to něco, co řešíme, už dejme tomu dlouhodobě, je to o nějakém rozhodování ve hře a o toho, jak vyplynou ty situace. A dneska se to dalo poměrně dobře číst, že ty holky budou střílet, takže je to jako o tom vykrýt ten střelecký úhel co nejvíc, ať tam toho prostoru prostě je málo a dneska se to naštěstí podařilo. Vždycky tam nějaký místo je, ale naštěstí to dneska holky netrefily. Jo, 20 střel, jeden gól, tak to je asi slušný, ne? Jo, tak samozřejmě ten jeden gól mrzí, jo, je to jako nula utekla o kousek, ale má to jedno pozitivum, nebudu muset platit pokutu do týmové kasy, takže vlastně to hodnotím pozitivně. Určitě, moc gratuluju, přeju přímou cestu domů a ať se daří v playoff. Děkujeme, děkujeme moc za zápas. Tak jo, díky.